Remake Resident Evil 5 by Capcom těžko dobře zvládlo a návrat k počátkům série by mohl být lepší volbou. Která původní hra by měla teď dostat remake? O tom bude dnešní videjko a vy mi napište dolů po toto video váš názor. Každopádně máme tu novou výzvu, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 20 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až hodinu dlouhá megalore videa ke všem těmto tématům a také přidání několika nových témat na kanál kolem filmů, seriálů a her. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. Remake Resident Evilu se staly základem současné videoherní scény. Resident Evil 2 z roku 2019 odstartoval řetězec remakeů této série, a to z dobrého důvodu. Nová vize Resident Evil 2 od Capcomu přetvořila titul způsobem, který dokonale spojil nové a staré. A přestože remake Resident Evil 3 byl o něco rozporuplnější, remake Resident Evil 4 vyšel v březnu a stal se jedním z nejlepších přijatých titulů roku. Nyní, když byl Resident Evil 4 dobyt, je budoucnost řady remakeů Resident Evil nejistá. I když je zřejmou volbou Resident Evil 5, nemusí to být nejlepší volba pro další díl série. Resident Evil má za sebou poněkud pohnutou minulost. Zatímco původní čtyři hlavní hry a kód Veronica jsou všeobecně dobře hodnoceny, série prošla koncem 90. let menší krizí identity. Resident Evil 4 je mistrovské dílo, ale zároveň to byla pro sérii jakási anomálie. Spíše než aby se hra opírala o své hororové kořeny, byla komornější a odlehčenější než předchozí díly. Je to také spíše akční hra, která odsunula některé prvky survival hororu série na druhou kolej. Resident Evil 4 fungoval, protože se mu podařilo dosáhnout silné rovnováhy, ale Resident Evil 5 a 6 zdvojnásobily nehororové prvky se smíšenými výsledky. Remake Resident Evil 5 by proto musel být výrazně přepracován, aby odpovídal novému tónu. Místo toho, aby Capcom vynaložil tolik úsilí, dává smysl návrat k hororově zaměřenému dílu, a než se Capcom vrhne zpět na kód Veronica, měl by se vydat ještě hlouběji, do minulosti. Remake hry Resident Evil 5 by měl v mnoha ohledech těžký úkol. Prvním z nich je fakt, že původní hra není příliš děsivá a mnohem více se opírá o prvky akční střílečky Resident Evil 4, než o hororové kořeny série. Dalším problémem, kterému čelí, je, že vyšel pro konzole 7. generace. Což znamená, že jeho prezentace je, ve srovnání s jinými remakeovými tituly, stále poměrně moderní. Remake pro Resident Evil 5 by mohl fungovat, ale možná by se musel více snažit o nové myšlení, než tomu bylo u předchozích remakeů. Zatímco Resident Evil 2 a Resident Evil 4 měli jako hororové hry silný základ, tónová nekonzistentnost a relativní novost Resident Evil 5 znamenají, že by musel posílit své hororové prvky, aby ospravedlnil, že je víc než jen remaster. Resident Evil Code Veronica je něco, co fanoušci poměrně silně požadovali a zdá se, že Capcom se této myšlence úplně nebrání. Code Veronica byla vyvinuta jako skutečné pokračování hry Resident Evil 2 a má rozsáhlé příběhové dopady. Hra vyšla v roce 2000, takže by si zasloužila i určitou modernizaci. Zatímco Code Veronica by byla pro remake silnější volbou než Resident Evil 5, existuje ještě jedna sada her, ke kterým by se série mohla vrátit příště a které by také pomohly doplnit historii série pro fanoušky objevující série prostřednictvím jejich remakeů. Původní hra Resident Evil byla v roce 2002 přepracována pro konzoli GameCube. Tento remake je definitivní způsob, jak si zahrát původní hru, ale stále je daleko od moderních remakeů, kterých se série dočkala. V posledních letech se dobře prodával remaster hry Resident Evil Zero, což ukazuje, že fanoušci mají o počátky série stále zájem. Ideálními remaky pro sérii, které by se mohly stát dalšími, by mohly být Resident Evil a Resident Evil Zero. Pokud by Capcom chtěl být ambiciozní, mohl by je vzhledem k blízkosti událostí předělat jako jeden příběh, ale také by se mohly spojit tradičnější remakey jednotlivých her. Resident Evil a jeho prequel jsou ideální volbou pro další remakey série. Zatímco Code Veronica je důležitou součástí lóru,
Stejně tak i samotný začátek příběhu a remake Resident Evil by se mohl opřít o hororové kořeny série a rozšířit o moderní prezentaci. Resident Evil Zero je originálem tak úzce spjat, že by jeho zařazení dávalo smysl. Remake Resident Evil 2 byl tak dobře přijat, protože vylepšil originál a zároveň zůstal věrný jeho vizi. A původní Resident Evil je ideálním kandidátem, pokud chce Capcom znovu zachytit toto kouzlo. Co vy na to? Která hra by měla dostat remake jako další? A nebylo by lepší, kdyby nejdříve vyšel Resident Evil 9 nebo nějaká vedlejší hra? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod tohleto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.